bullseye. Takže čau lidi, to jsem já, Cutex, a já vás vítám u mého dalšího let's playe na hru Shakes and Fidget. Je tu se mnou speciální host Dandy. Čau. A já se tady kouknu, nebo vyzvednu si hospodu. Ale je to takový jen kratší let's play, no, kratší. Takže jako nečekejte žádné podzemíčka a takovéto věci. Je takový kratší, no. Ano, dali jsme to tady. Si kouknu. Výdrž 20, výdrž 16. Jo, to na to mám, to si koupím. Rukavky, tak vyhodím, zkusíme podzemí. Počkej, bylo lepší štěstí, jestli můžu aspoň, jo. A zkusíme kostěnýho válečníka. Pojď, pojď, pojď. Kritik. Pojď ještě. Jo. Teď, no, tak nic. Takže dáme tady hospůdku. Jo, počkej na tohle. Přišel jsem se na další účet. Tohle byl na další účet na S3. Našeho Meruse. To je Kuřínská legie. Tak tam se hned podívám, když nám to bliká. Přihlásíme se na útok. Počkej, jo, tady mi padl ten epic, ale tohle mi myslím, že minul, nebo nějak před 4 dněma mi padl za peníze. Takže tady určitě zkusím. Au, takže nic. Takže tady si taky dáme hospůdku. A přišel se ještě na jeden účet, nebo na další účet na stojice CTLP. To je chůž Super Best Friend, tam se taky kouknu. Nic. Tady točím určitě do popisku videa. Dandy 2. Teď má jenom úroveň 5 a ještě má účet Dandy 2. A bude taky točit let's play, že jo? Jo. Takže jeho kanál dám do popisku videa, jako ještě zatím nemá videa, ale bude. Jestli máte taky na co těšit. Jo. Dám taky quest. A ještě přišel na další účet na strojice našeho plosa. Taky jste jako Super Best Friend. Tady taky nemůžu podzemko. Failený. Tak, pojď, aspoň ty. Yes. Lepšíme staty. Ano, takhle. A tady dáme výdrž obratnost. Výdrž obratnost. A to nevím, stejně je to na prd. A tady je účet na 17, cukte. Našeho cutíka. Co jaká lovka na nás útočila, kolikátka. Cože, tak to je lov, tak teď si ho musím podat, hej. Tak ho zkusím. Pojď. Si děláš randu. Teď pojď. Jo. Lepšíme výdržku. Tak, tady tohle využijeme, to sice naprdla. Výdrž, inteligence. No, to vyhodím. Tady tohle, jen nějaký goldy. Tak nejsem žádný lamák. Tady taky jsem zkoušel podzemko. A teď se přesuneme ještě na poslední účet na strojice. Tady musím odhlásit. Na Marek 101. Takže tam se ještě koukneme. Tak. Asi to mám hlídku, ale podzemku taky nemůžeme zkusit, to je do cechu. Ty zprávy si smažu. A to bude pro tento díl asi všechno. Já se vám loučím u dalšího videa. Čus. Čau.